Nový školní rok 2014-2015 byl zahájen v pondělí 1. září na všech školách. V Ústí nad Orlicí zahajovali na 4 základních školách, ve kterých zasedlo do lavic celkem 146 prvňáčků, které doprovázely v tento významný den rodiče. Do základní školy Třebovská v Hilvátech a základní školy Bratří Čapků přišel prvňáčky pozdravit a popřát jim mnoho úspěchů starosta města Petr Hájek. Ale hlavně jsem se přišel podívat na vás, na prvňáčky. Už jsem se přesvědčil, že umíte křičet, že umíte vypadat. A kdo z vás umí počítat? Hezký kluk jsem byl, děti. První jmenovaná škola vítala děti v novém pestrobarevném hávu. Škola byla rekonstruována a zateplena nákladem téměř 17 milionů korun za účelem úspory provozních nákladů. V hilvácké škole byla otevřena jedna první třída s 27 žáky. Druhá škola, kterou starosta Hájek navštívil, byla základní škola Bratří Čapků. Ta letos otevřela 3 třídy pro celkem 67 prvňáčků. Na všechny žáky školy se těšil nový ředitel, kterým byl radou města jmenován Martin Falta. Ten ve funkci nahradil dlouholetou ředitelku Janu Langerovou. Základní škola Komenského pak letos otevřela 2 třídy pro celkem 43 dětí a naše nejmenší škola v městské části Krhartice 1 třídu pro 9 žáků. Malým prvňáčkům, ale také všem ostatním žákům a jejich rodičům přejeme mnoho úspěchu, píle a vytrvalosti po celý školní rok.